Ne, nechy. Pokud co dělá čuník jeden. Pehne do vany. Jsou tam kéra dvě. Může se tady někde střet. Asi ne. Proč nejdeš se mnou k sníh? Proč nejdeš se mnou k sníh? Já už půjdu za chviličku, víš? Ty se bojíš. Ty se bojíš? A čeho, miláčku? Se k něm sednout. Ne. Já jsem s ním mluvila. No tak se jdi k ním sednout. Ty spíš jsi s Klárkou, že jo, kámoši? Tak běž za ní. Má, já jí znám. Ona je strašně malá.